Tak vážení přátelé, blízcí často i vzdálení, ale přesto všechny upřímně tady vítám a hned úvodem bych chtěl říct si zcela otevřeně. Kdyby to bylo před 10 lety, nebudu mít před sebou žádné papírky, ale jak staré latinské přísloví říká, tempora mutantur et nos mutantur in illis, čili časy se mění a my se měníme s nimi. No a to platí nejen názorově, ale i stáří. A v této souvislosti si ještě připomínám slova z metamorfóz Nazónových. A ta slova říkají: neviděn plyne a šálí ten čas, jenž na křídlech. A ta záludnost je v tom, že to nepozorovaně, neviděn a tak dále. Když je člověk mladý, tak samozřejmě o takových věcech nepřemýšlí a bylo by jistě i nezdravé, aby o tom přemýšlel, ale s přibývajícími lety se to všecko najednou mění. Úvodně jsem si, prosím vás, připravoval mnohem více. A tak mě nezbývá, než z toho, co jsem tady si napsal, opravdu jenom nepatrnou mozaiku. Čili nechci, abych byl souzen za to, že na tamto jsem ještě zapomněl. Já vědomě nebudu uvádět celou řadu věcí, a to proto, aby v tom výběru to nejpodstatnější vyniklo. Už se zde připomínal datum 10. ledna 1888, kdy obecní zastupitelstvo jednomyslně schválilo návrh o založení muzea. Klobouk dolů před naši předky. Nebylo to jen v této době, ale už několik let předtím byli mnozí, kteří stále připomínali, že i naše město by potřebovalo nové muzeum. Velké a zásadní zásluhy o našem muzeum měl tehdy profesor Eduard Malý, profesor matematiky, přírodovědy na Novobyčovském gymnáziu, člověk, který ovšem pro historii města udělal víc než někteří další profesní vyučující. Eduard Malý proto byl právě také zvolen čestným členem muzea. Ty poměry byly opravdu skromné. Začínal se v radničním sále, odtud pak se přišlo 1895 díky partikulární pokladně do sálu staré soudní budovy. No a pak zcela novou událostí bylo, že spořitelna Nového Křížova budovala novou stavbu, ve které jsme, a rozhodla, že vlastně celé druhé poschodí tenkrát
věnuje Městskému muzeu. Čili tak spořitelná naše tenkrát nejenže nelovala, ale ta spořitelna byla jedním z největších dárců pro naše muzeum. Ty skromné počátky je třeba ocenit tím spíš, že ty podmínky, zejména v počátcích, opravdu nebyly tak dobré. Ty zakládající členy spojili některé významné události. 1891 byla zemská jubilejní výstava v Praze a 1895 národopisná výstava Československá v Praze. A to byly dvě události, kde se Novobyčovské muzeum mohlo prezentovat a skutečně prezentovalo. Tenkrát už byly vystaveny nejvýznamnější exponáty muzea Archa Byčovská, epitaf Jindřicha Kapouna ze Svolkova a řada dalších předmětů. Tak přišly pak slavné dny otevření nové expozice, rok 1908, no a muzeum v prvních 20 letech mohlo právem prohlásit, že mají za sebou opravdu dost velkou práci. V té době už v čele jako kustoz muzea, správce muzea, byl pan učitel Koudelka v roku 1901 a ten až do roku 1934 veškeré úsilí na všemu muzeu skutečně věnoval. Bez Koudelky by nebyly stovky dalších exponátů. Pan Koudelka byl už hlavním otcem všeho toho nového, co sebou muzeum přinášel. Tak to byla éra pana učitele Koudelky a po ní pak od roku 1934 přichází pan profesor Antonín Šašina, který podobně jako Koudelka všechny svoje síly věnoval muzeu. Byl první, kdo začal také katalogizovat sbírky muzea a když prohlédneme jeho některé karty i dnes s takovým odstupem, musíme říci, je to až neuvěřitelné, co všecko a v jakých podmínkách tento člověk vytvořil. Tenkrát mimo jiné muzeum také bylo obohaceno o velké významné sbírky z odkazů bratří Mádů, novobyčovských rodáků. No a sbírky byly natolik bohaté, že i ty velké prostory zdaleka už nepostačovaly. Pak přichází taková temná doba. Druhé světové války, doba okupace, doba, kdy muzeum se dostává z velmi svízelných podmínek. Profesor Šašina musí nakonec sbírky a muzeum opustit. Jeden čas vládne muzeum kolaborant Jan Chlup. No
A pak přichází ještě období, které po roce 1948 podstatně zasahuje do programu muzea. Původní záměry jsou často opouštěny. Muzeum musí některé významné exponáty ukládat do depozitářů a naopak vystavovat na odiv předměty, které kolikrát neměly ani žádnou muzejní hodnotu. To byla taková doba, že i toto velmi těžké období nakonec muzeum překonalo a s odstupem doby je třeba říci, že až s podivem po těch různých změnách, které se ve sbírkách a prezentaci sbírek odehrály, že i sbírky, gros těch sbírek zůstalo zachováno. Když jsem v roce 1975 vstupoval do muzea, čekala mě práce, o které jsem sice už předem měl jisté povědomí, ale s postupujícími léty jsem zjišťoval, že je to práce nad síly jednotlivce. No a jak léta bíhala, tak samozřejmě také v mých představách některé úkoly musely ustupovat. Byl jsem vlastně jediným pracovníkem, který pak získal jenom na částečné úvazky nejprve pana Zdeňka Smutného a pak přítele Petra Langera, kteří mě v této těžké práci pomáhali. Přesto muzeum mohlo za nových podmínek dále pokračovat v práci, uspořádat celou řadu výstav a takovým klíčovým momentem muzea, dějinách muzea byl rok 2006, kdy za podpory města, celého vedení města, se celá budova spořitelny dostává do rukou města a otevírají se zcela nové podmínky pro další vývoj. To už muzeum mělo také od roku 1999 svoji stálou galerii a ta byla otevřena, když jsem měl před 60. narozeninami. A nezapomenu na den svých 60. narozenin na 16. listopadu, kdy jsem poprvé zasedl k vyřazenému počítači, kterým jsem převedl politoček učitel, no a já začal první písmenka psát na počítači v 60 letech. No a vím pak zpětně, že nevíc toho, že jsem se s tím počítačem seznamoval, tak bych vlastně nemohl další práce v muzeu, další publikace připravovat. Po mém odchodu mám zde nástupce. Chtěl bych jednak novému vedoucímu muzea poděkovat za práci, kterou zde se svojí
kolegyní slečnou Schovánkovou odevzdali. Opravdu je to práce úctyhodná. Já jenom s tím svým podstupem hypertechnickým říkám, že jsem se já ve své práci řídil zásadou méně je více, tedy a další takovou zásadu pospíchejte pomalu, testima plente. Protože teď tato hektická doba žel vhání lidí, zejména mladšího věku, v řadě dalších a dalších akcí, ale je zapotřebí, aby člověk se mohl také zastavit, mít česky řečeno six-five a opravdu začít studovat, objevovat a přinášet další poznatky o nepřeberném množství a bohatství exponátů Českého muzea. Takže to je tolik úvodem a prosím vás teď opravdu letem světem těm vybraným exponátům, jinak knížka má mít 130 exponátů, přesněji není 130 čísel, ale v některých číslech udělených je těch exponátů více. No a protože je 130 muzea, tak jsem tedy volil to číslo 130, ale přitom je třeba říci, že to muzeum má stovky dalších velmi cenných exponátů, jejichž publikování by opět zasloužilo samostatné katalogy, samostatné knížky. Díváte se už dlouhou dobu na husitskou houfnici. Říkal se jí železný moštív a do roku 1929 byla z hlavní druhého děla zavěšena v průjezdu Novodíčovské radnice. A teprve, když si tam Jiříčku dělali místo, tak pan učitel Koudelka konečně dosáhl toho, že bylo rozhodnuto, že opět hlavně patří do Víčovského muzea. Tento malý železný moštív byl ovšem uložen do jedné z truhel a teprve návštěva doktora Jana Bultíka v roce 1962 znamenala objev této zbraně. Bultík doložil, že jde o unikátní, napevno spojenou nábojovou podlahalem Husitské houfnice a že tento exponát vlastně nemá v naší zemi obdoby. No a tak ta Víčovská houfnice putovala pak po různých výstavách, například výstava Jana Žižky Strocnova nejen v Národním muzeu v Praze, ale v Berlíně, v Moskvě a tak dále. Čili kus železa, ale vzácná památka. Mohl bych o tom teď 4 hodiny vykládat, ale samozřejmě. Mnohem více pozornosti by
požadovala Archa Bíčovská nejcennější, německý nejhodnočnější exponát Novobičovského muzea. Je ve sbírkách už od roku 1892 a její osudy byly skutečně pohnuté. Původně zdobila interiér kostela Matky Boží, zdejšího kostela svaté Vavřince. Ovšem přišla doba po Bílé hoře a kališnictví už nebylo v módě a naopak i stoupenci kališnictví utrakvismuti pronásledování. No a tak ta archa, která původně vznikla ve 30. letech 16. století a vedle Večeře Páně zachycovala bratry Jana a Václava Raždilské. Václava zemřelého a Jan na jeho památku nechal do archu malovat. Byla pak v roce 1605 zásluhou Mikuláše Učinka Bíčovského obohacena spodní část predelu, ale katolický kněz Tomáš Pavlín z Tupé Hory, který přišel, aby převáděl obyvatelstvo na jinou víru, samozřejmě nechal oba kacíře přemalovat. Na jejich místě byli svatý Řehoř, svatý Mikuláš a takto pozměněná archa mohla zůstat v kostele. Pak i z těchto prostor se dostala do nově vzniklého kostelíka svatého Václava Stanislava Měníku a tam ve velmi zbědovaném stavu ji vlastně znovu objevil novobičovský rodák Karel Boromejský Mádl. Jeho zásluhou ta archa byla z Měníka odvezena, no a odtud z Nového Bičova pak převezena do Prahy restaurovaného ateliéru Petra Meixnera a teprve po jeho smrti došlo k další změně. Při restaurování archy bylo zjištěno záhy, že vlastně obě křídla jsou přemalována, no a tak díky práci Petra Meixnera a jeho nástupce Karla Jaburka, ten Meixner nám mezi tím zemřel, se najednou znovu po velkém postupu let mohli tyto kacíři objevit. No a samozřejmě takový oltář už o něm katolická církev netoužila, takže z těchto důvodů se tento oltář stal majetkem městským a majetkem muzea. Archa byla vystavena i na velké výstavě císařské komuny v Praze, byla uvedena také ve velkém katalogu. Paní Horničková a Michal Šaroněk napsali oni dokonce v angličtině velkou práci a tím vlastně i do obecnějšího povědomí přivedli archu. No a jak to někdy bývá, když člověk zjistí chyby některé článku,
tak mě cesta přivedla k zjišťování chyb. No a to zjišťování chyb znamená zase nové objevy. Takže ta archa vydala další svědectví, osudy jejich hrdinů. No a teď před další připravovanou výstavou v Hradci Králové už další podrobný průzkum archy ukazuje, že jsme před dalšími objevy a doplňky poznatků o této vzácné památce. Starovížovský kostel se mohl chlubit řadou velmi cenných památek. Zde vidíte před sebou křtitelnici, vzniklou kolem roku 1580, kterou nechal pořídit Kapoun ze Svojkova se svojí manželkou Maternovou z Květnice a jinak tento Albrecht Kapoun ze Svojkova byl majitelem Hlušického statku a jemu pak je možno děkovat i za další cenné předměty, které obohacovaly starovížovský kostel. Po Albrechtu Kapounovi zůstala také velmi vzácná památka, renesanční port. Solingenská práce Klemence Štama kolem roku 1580. Je to port, který symetrický se záštitou v podobě 8 lístků květů prolamovaných nemá období nejen u nás, ale i v horizontu evropské. Tady vidíte detail z této památky a další. A tam v té říšce máme také unciálou Vělito Clemens Stamm, což byl výrobce této chladné zbraně. Další zcela vzácnou a celostátně oceňovanou památkou je epitaf Jindřicha Kapouna ze Svojkova z roku 1599. Památka, která je cenná nejen z hlediska rodopisu, genealogie, heraldiky, učení o herbech, ale poznáme také konkrétní případ početnosti rodiny. Poznamenal jsem si, abych to pozměnil. Ten vlevoklečící je pan Jindřich Kapoun ze Svojkova, který byl dvakrát ženat. První jeho žena zemřela v 38 letech, třetí mu dala 10 dětí. Pan Jindřich Kapoun ze Svojkova se všem znovu oženil, vzal si a nic nového pod sluncem, žen o 21 let mladší, ale měl jsem už jenom jedno dítě, Mandalé. Je to největší, nejstarší, renesanční
památka tohoto typu malovaná na plátně. Vidíte před sebou velmi cenné městské pečetí. Samozřejmě, že z listin známe otisky ještě starších pečetí a tento typář z roku 1608 je vlastně nejstarší dochovaný. Zajímavý je ten cípek dole ve štítě, který by mohl být původní štít připomínkou nové vrchnosti, protože od roku 1325 po celá vlastně staletí Bíčov patřil Markýbe. Z Medličanského kostela pochází raně barokní kopie gotické Madony Roumovské. Byly celkem 2 roumovské Madony. To je ta druhá varianta. Nedávno jsem skoro okolností byl v Roumově a tato gotická Madonna je dokonce i na Mariánském souchu uprostřed náměstí v Roumově. Přímo ozdobou sbírek je tento obraz malovaný na plátně, obraz, u nějž se mu podařilo prokázat autorství známého anglického malíře Petra Lely. Tento portrét lovecký vznikl kolem roku 1660, pochází vlastně původně z Pálfiovské sbírky. No a dostal se pak z Pálfiovské sbírky do majetku Hely Janků Rýglové, nakonec propadl konfiskátu jako vila i další obrazy. No a paní Moravcová, ta Světlana Kundrnáčová, která si zakoupila tuto vilu spolu s tím mobiliářem, s těmi cenými předměty. Na základě přání svého předsmrtného přání svého manžela rozhodla, že tento krásný obraz bude darován Bíčovskému muzeu. Podařilo se to tedy získat pro Bíčovské muzeum a připravují o něm také rozsáhlou studii. Kvůli tomu jsem také si udělal výlet teď v Londýně, tam je například známý portrét dám z rodiny Reykjovi a tak dále. A máme další podobu našeho městského znaku. Malba z roku 1672. A opět taková zajímavost. Dole vlastně ocený štít, opět záhada. Ukazuje se, že ten pan malíř v roce 1672 to původní vlastně ten úvod oucení štítu nezná, protože zde to připomíná, má tedy připomínat hradu. Vzácnou památkou z roku 1677 je tento obraz, který do kostela venkovského
daroval zdekovský soused a také se tam samozřejmě uvedl Jan Šelino. Je to vzácná pololidová malba zářivých barev a kdybychom měli malby podobného typu hledat na dalších místech, budete dlouho hledat a nenajdete je. No a jsme vlastně u další oblasti, o které bych mohl dlouho vykládat. Vidíte obraz ukřižovaného Krista. Je to jeden z dvojice obrazů, které byly ozdobou Barchovské zámecké kaple. No a v roce 1914 díky Aloisu Řehákovi byly darovány Vyžovskému muzeu. Tyto obrazy byly darovány jako obrazy neznámých barokních mistrů. Ještě bych měl ukázat samozřejmě druhý obraz, který je velmi efektní obraz Matky Bolestné. A je až s podivem, že oba obrazy celá vlastně desetiletí zůstala bez bližšího povšimnutí u kunsthistoriků, lidí, kteří se opravdu barokním uměním zajímali. Ten obraz byl vystaven za první, nebo oba obrazy byly vystaven za první republiky. No a pak došly samozřejmě církevní předměty, náboženské náměty musely zmizet a byly uloženy ve starém skladišti Němcově knihkupectví. A tam pod obrazy mocnářů jsem oba dva obrazy našel, no sám bych je těžko unesl, a tak jsem požádal kolegu doktora Kořána z Uměleckého ústavu v Praze, aby mě pomohl ty oba obrazy do muzea odnést. Když jsme je přinesli, Ivo byl první, který řekl, ta Matka Bolestná, to by mohl být Petr Brandl. No a já hned jsem mu říkal, no, i ten druhý obraz maloval stejný malíř. No a on mě docela vypísnil, takže mě doslova vehnal do archívu, a protože jsem měl tenkrát zkušenosti s řadou archivních zápisů, protokolů, tak mohu říci, že mě asi týden trvalo a objevil jsem základní zjištění, že sám Voračický z Paběnic, jehož statek Barchovský přišel na Huben, v takovém nízkém odhadu statku se brání a říká, v zámku a zvláště v Barchovské kapli jsou krásné a na několik tisíc zlatých krajických ceněné Brandlovy originály a ode mne tam byly darovány. Za to Německý samozřejmě. Tak si menší říká, když tato slova si samozřejmě pamatuju, protože to byla slova, která mě dovedla tomu dalšímu studiu. No a když člověk poznává, tak se mně podařilo touto cestou zmapovat dále život Petra Brandla, napsat o něm, tedy u těch brandlovských obrazech, velký článek do časopisu Umění v roce 1981, na to pak následovala knížka, vydaná v roce 2006 o
posledních 10 letech života Petra Brandla. No a konečným výsledkem byl výstav Petra Brandla, který jsem loni vydal pro Národní galerii. Takže vlastně objev dvou Brandlových obrazů mě přivedl k dalšímu, podstatně hlubšímu, rozsáhlejšímu studiu Petra Brandla. No a abych to ještě dovršil, tak 55 velkých složek výpisků a tak dále. I fotodokumentace. Další materiál jsem odevzdal do archivu Národní galerie v Praze. Další velmi vzácný exponát vzniklý po roce 1730 je vlastně část jeslí velkého malovaného Betléma na dřevěných deskách. Žel zůstalo zachováno jenom torzo, ale z těch dokladů dalších víme, že tento Betlém byl skutečně vystavován, no a pak v souvislosti s josefínským zákazem vystavovat jesle byl zase vložen do skladiště a naštěstí pak znovu byly tyto dneskové jesle vystaveny. No a můžeme vlastně děkovat tomu, že pan kostelník Novák v roce 1937 měl rád pivo, takže tehdejší správce muzea, pan profesor Šašina, ho vlastně požádal, aby tyto desky daroval do Byčovského muzea. No a tento dar vlastně způsobil, že byly zachráněny skutečně vzácné deskové jesle, které byly mimo jiné ozdobou výstavy Sláva barokní Čechie v roce 2001 ve Valštejnské lizárně. Dlouhou historii má starý studentský prapor, jinak jsem dal brožuru o studentských merendách. Je zajímavé, že tento prapor jako nejvzácnější vlastně merendní památka má dvě samostatné části. Ta žerť by měla pocházet až z roku 1742. No a ten vlastní hedvábná látka byla několikrát pozměňována a nejdůležitější změně došlo v roce 1848, 15. června, kdy narychlo, když Národní garda Byčovská se připravovala na pomoc bojující Praze, místní děvčata vyšla tento nápis Nový Byčov. No, vyšla ho, ale Národní garda nakonec na pomoc Praze sice vypochodovala, ale nedorazila. Dostala se jenom do Týnce nad Labem a odtud se vrátila. Tento vzácný prapor je trvale uložen ve sbírkách muzea a když mělo naše město v roce 2005 700 let kulaté výročí, byla pořízena replika tohoto studentského praporu. Máme před sebou velmi vzácný portrét lékárníka
Jana Inhofra, malovaný Janem Čenkem Novobyčovským. Ten název Novobyčovským bude, že to byl místní malíř. Tento portrét pochází z roku 1801. No je celý tím, že vlastně je takovou typickou ukázkou měšťanského portrétu člověka, jehož osudy na základě různých zpráv tehdejších mladečních zápisů můžeme do všech detailů vlastně doplnit. Unikátem dalším je malované čelo Már z Lískovic z roku 1834, které toto čelo zachycuje vlastně zajímavý motiv andělíčka poutajícího bubliny. Přesývací hodiny nám neúprosně měří čas, aniž víme kdy, jednoho dne nám svícen života dohasne. Je tam také z psaní Tesaloniků velmi poučný citát o pomíjivosti života, neukazují druhou stranu desek, ta je přímo orbitní. Je tam citát z knihy Jobovy a je tam samozřejmě Adamova lenka a skříženého. Máte před sebou velmi vzácnou fotografii, přesně datovanou, a to datum je skutečně zajímavé. Je to snímek, který byl pořízen 21. srpna, slyšíte dobře, ale v roce 1870. Je to vůbec nejstarší dochovaná datovaná fotografie města. Autora sice neznáme přímo, ale já se osobně domnívám, že to byl Sigmund Freud, člověk, který si zde ve městě jako první nahlásil fotografickou živnost. My pak známe další snímky už od 1873 od celé rodiny, která vlastně nastoupila po Sigmundu Freudovi. Kdybychom si dívali na ty jednotlivé detaily vyobrazení, je tam spousty změn, samozřejmě proti dnešnímu stavu, no ale to by znamenalo asi tak 4 hodiny procházet jednotlivé části. Další vzácný městský znak. Znak malovaný Hanušem Wagnerem, pražským kaligrafem, v roce 1884. No a ten znak malovaný se dostal do muzea za zajímavých okolností. Rok 1884 byla zde hospodářská krajinská výstava a Hanuš Wagner zde za 120 zlatých, slyšíte dobře, což byla vysoká velká část peněz, zde prodával tento malovaný znak. Muzeum ještě nebylo založeno, no a tak J.B. Doležal, jeden z nejbohatších měšťanů ve městě, se rozhodl, že tento malovaný znak si koupí. No a v rodině ta tradice pokračovala dál.
Až jednoho dne mně přišlo soudní předvolání pro jednání o zůstalosti a bylo to sice v roce 1979, abych se dostavil do Prahy. No a představte si, že vlastně poslední člen Doležalovy rodiny, to už byl vlastně sám starý mládenec, se rozhodl, že tento obraz odkáže v Žovském muzeu. Takže od roku 1884 se splepitou cestou se až v roce 1975 dostal, a myslím si právem, do sbírek Žovského muzea. Velký podíl naší galerii mají obrazy Stanislava Hudečka a celá ta rodina Hudečkova má velké zásluhy vlastně o obohacení sbírek. Vidíte před sebou Hudečkův jeden z nejoblíbenějších obrazů, Hlušická alej, malovaný v roce 1927. No a my máme i fotografii, když měl Stanislav Hudeček kulaté narozeniny, ptali se ho, který obraz považuje za nejlepší, tak tenkrát uvedl obraz Hlušická alej. A tento obraz, stočený v roli, byl v rodině Stanislava Hudečka, tedy přesněji jeho syna Litomyšlí. Já jsem tenkrát napsal článek do zpravodaje o Stanislavu Hudečkovi a odpovědi z této rodiny bylo výzva, abych se dostavil k nim. A darovali hned na poprvé 6 obrazů od Stanislava Hudečka do městských muzejních sbírek. Vele vzácný je obraz malovaný v roce 1933 Františkem Tichým. Je to takzvané lidské akvárium. Je to obraz malovaný v Paříži v době, kdy Tichý prožíval velkou vnitřní krizi, dokonce část těla mu pochrnula a to lidské akvárium vlastně představuje lidské osudy v různých proměnách. Ten obraz si na základě doporučení Vojtěcha Sedláčka koupila velká dárkyně Jičovského muzea Mařenka Nováková Nevírová, v jejíž pamětní právě sedíme. No a tento obraz zdobil vlastně interiér Pražského a později brněnského domu. Nedostal se nikam na výstavy, takže i ten největší znalec, doktor Dvořák, díla Františka Tichého, se kterým chodil samozřejmě na pivo a tak dále. Když jsem mu oznámil, že taky máme tohoto Tichého, tak se nepřestal divit. No a vlastně toto dílo zatím nebylo, kromě regionálních tisků, publikováno. Máme zde rozměr největší obraz Stanislava Hudečka, staročeské osvícení, vzniklý kolem roku 1930 a je to obraz, který se zase do sbírek muzea dostal za zajímavých okolností. Mistr Hudeček tento obraz maloval pro inženýra Kovuckého
pro interiér jeho velkého domu. No, ovšem paní Kopecká byla se pak stěhovala do paneláku Poděbrad. No a těžko asi v panelových částech by se tento objemný obraz někam stísnil. Takže vlastně z prostorových důvodů hlavně tento obraz byl darován do Ličovského muzea. No a jsou zde závěr skutečné skvosty. Domek na Ile-de-Seine od Jana Zrzavého. Obraz malovaný v roce 1934, darovaný Mařenkou Nevělovou, Novákovou. No a obraz, když se na něj podívám, tak mě trochu v hlavě mrazí, protože tento obraz spolu se zátiším od Václava Špány byl za přepadení muzea v roce 2008 zcízen, ukraden. No a já jenom v duchu prosil, zda se ten obraz vrátí někdy. No a díky skutečně důslednému zásahu hradecké policie došlo k tomu, že v dubnu se podařilo vypátrat většinu ukradených předmětů. No a dostat aktéry do vězení, už byl propuštěn. Jsem si spočítal. Takže kdykoliv se podívám na tento obrázek, tak prožívám takové zvláštní pocity. To je ten druhý obraz Václava Špány z 630. roku. Špálovo zátiší je příklad zátiší obrazů nebo obrázků, které byly malovány v různých variantách. Mařenka mě líčila návštěvu po Špánu. Bylo tam 6 stojanů a na každém obrázek zátiší. Jiná trošku varianta. No a Václav Špána říká, milost paní, ten pro řezníka, milost paní, ten pro krejčího a tak dále. Takže Václav Špána tenkrát pracoval, takže některé obrázky maloval jako naturální odměny. Nejcennější vlastně z toho souboru darovaného Mařenkou Nevělovou je Arena Nîmes. To nosí z roku 1939 moderní obraz od Raoula Difího. Mařenka okupovala tenkrát v ateliéru mistra Difího v Paříži za doprovodu doktora Nebeského a to byla doba od Mnichovu a snad i toto takové rozpoložení způsobilo, že Diffie řekl Mařence, ať si vybere obraz, který se jí líbí. A ona proti těm zářivým barvám teď viděla trochu podmůrý obraz, ale s těmi bílými známými diffiovskými konturami. No a tak se rozhodla pro tento obrázek a za 6 000 švýcarských franků si ho koupila. No říkáte si asi, tady je to prosím vás za mnou samozřejmě, si to můžete prohlédnout. Takže vlastně touto cestou se
Wi-Fi dostal do sbírek. V celostátním měřítku jsou 4 obrazy, 3 jsou v Národní galerii a jeden je v Rovňovské muzeu. No a končíme Třapíkem Václavem Kudelou, z kterého ukazujeme skutečně jednu jedinou ukázku, ale myslím si, že příznačnou. V roce 1964 Třapík vytvořil 2 tváře. A vytvořil je i se zajímavým komentářem, autentickým. Každý člověk má 2 tváře. Jednu pro sebe, pro druhou pro lidi. Taková už je doba. No a ovšem jiný zase ten postoj vykládali tak, že je to soused se zánětem pokostice, tak samozřejmě je to dokonce v jistém směru ještě takový líbivější název, ale myslím si, že to kuderovské původní 2 tváře charakterizuje toto dílo, které daleko přesahuje hranice prostého naivního projevu. A to je to, co charakterizuje i jiné oblasti Kuderovy tvorby. On skutečně byl všestranný umělcem a proto stálo za to také o něm napsat knížku. Samozřejmě po různých odkladech, tak ji nakonec vydat. Takže tím vlastně končíme. Promiňte mi, že jsem poněkud, ale je to tak, 4:15, tak to je ta takzvaná akademická. Jinak přál bych znovu mým nástupcům, aby šli ke šléměji skutečného poznávání hodnot, uměleckých hodnot a snažili se uvarovat těm různým plytkým jejčkám, líbivosti, podpíslivosti, divadelnosti, strašidelnosti, komerčnosti, což bohužel zasahuje všecká muzea, galerie, ale i celý život. Já, protože jsem důchodce poslouchající Dvojku rádio, tak já pořád slyším, co všecko je za akce a tak dále. Pořád se musíme bát a pořád musíme to bát. Takže přejme si, aby i ta doba nakonec vyčerpala tyto jednostranné záměry obohacení v úvozovkách života. No a znovu se vrátila k těm kořenům skutečného poznávání. Bez jakéhokoliv namlouvání si něčeho. A konec. Tím skoro na